Čus, jsem další videa a dneska tady mám další videjko z Minecraftu a tady společně se mnou Bauchyč, Simon a Citron. Bauchyči, řekl tě prvního, pozdrav. Ne. Tak, zdar lidi. Dobrý den, vážení přátelé. Proč chceš být furt poslední, boha? Já nevím, já jsem rád na... To je jedno. Jo, no dobře. Nicméně dneska tady máme další Tower, Tower Battle, počkej, jak se jmenuje, Tower Path, nebo takovýho, nicméně, máme tady další Tower Battle, protože jste si o to tak nějak prostě říkali v komentářích, což bylo celkem fajn. Nečekal jsem, že tady se Simonem se vám to bude líbit. Že jo? Jako storko? Jo. To je jako, že byla narážka na mě. Ano, ale... přesně tak. Jakože jsi stál pěkně zaprt a proto si pozval na... Ano, přesně tak. Tak je ti krát někojiny, tak co máš robit? Nicméně, dneska tady budeme se krát Simonovi a budeme všichni proti Simonovi, protože proti Simonovi všichni musí bejt. Dneska jdeme Česko versus Slovensko, Simone, prepač. A já bych sám to odpil, ale budu něco šestat tam a popukazit. Ne, dobré, tak já se obětuju, já budu s Simonem Slovak, tož dar. Počkej, cože? Jíš teren firečkem, ale víš o tom, že může být iba jeden tým, jakože jeden člověk jednou týma. To já ti nerozumím. Kromě Češkou sami chotočí, bude sranda, hovoríme, nechod na oběd, hovoríme. To je Češkou, já amatérský, hej, chápu. Boha můj, nicméně, dali jsme si takovouhle trošičku větší mapu, takovouhle medium, large nám přišla až moc velká, prostě, že by to bylo nahodně dlouho, tak jsme si prostě dali medium, já doufám, že Bauchyči taky porazíme. A Daylight. Samozřejmě... Nemohaj, já to ještě neřek! Samozřejmě, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, pokud chcete něco takového podobného ještě někdy příště, tak určitě hoďte like, když nebo řekněme. Dejte 1000 lajků a příštím videu budu mluvit Boha. Celou dobu slovensky. Jo. Hype 1000 lajků. Bauchyč bude Slovák. Jo, pokud nevíte, o čem je tady mapa, tak tady máte prostě takovýhle budovy. Prostě máte normálně takový Tower Battle, prostě jak máte třeba na mobilu nebo co takovýho. Stavíte prostě jakovýhle věžičky, nebo vlastně tady máte dokonce nějaký vojáčky, který právě budou bojovat proti Simonovi, nebo tady slovenskému Bauchyčovi. A my ho prostě musíme porazit. Takže asi se do toho dáme, hoši, dáme tady někde start, tamhle start. Jdeme to odstartovat, jo. Jdeme to odstartovat a... Vborně. Vyberte si každý svého nepřítele. Vendaty. Cože? Koho jsem si vybral já. Cože? Tak se si vendali. Tak, jak vidíte pod sebou, máte možnost, kam můžete dávat věci. Vždycky jenom u sebe, takže... Jo, a dáme si... Erory. Lidi, dáme si pravidlo, nebudeme lézt k tomu druhýmu, prostě někam... Protože my jsme tak nějak se Simonem jsme přišli na to, že vy prostě můžete k němu chodit a třeba možná občas ukrát nějaký ty věci, jo. No počkej, ale ty k němu musíš chodit, lebo ty no, musíš chodit. Jako možná to možná stačí, když na něj jako namíříš, uvidíme, ještě nějak vylepší, nějak vyskoumáme. Tak to musím hodit, okay. Jo, musíš vyhazovat jakoby věc jakoby kvéčkem, abys to mohl postavit. Ale já nevím, co to dělá, jako víš co. No hele, máš tam, prosím tě, village, ten ti dává peníze, pak tam máš ne, tower. Ne, jako nevím, proč mám pod baru samý žrádlo, jako. Já jsem ti dával rysový spek, Bauchyču. Aha, promiň. Tak počkej, já si to zapnu, jo? Já si říkám, co, že Bauchyč, co se tady počkej, co dělá? Počkej, to si dobrý, a co to je, jako tady mám... A máš tam prosím tě village, to ti dává peníze, pak tam máš tower, to je klasika, že prostě ti to ubrání před nějakýma vojskama, který proti tobě budou. Počkej, já tady třeba dám spearmana na tady tak na... Tak to je dobrý, no, já jsem si tady postavil samý... Hele, nemusíš, toho Simone, nemusíš přímo k tobě, ale začím takhle jim na tebe zamířit, takže... Dobře, jsem aspoň přišel na to, odkud to chodí, dobře. No, potom tam máš shrine, která ti dává manu. Za tu manu potom můžeš kupovat nějaký kouzla, který máš právě ty poslední tři v hotbaru. To máš scroll unit of stealing, invisibility, anebo dobrý. Building repair, no. Jo, a lidi, pokud byste se ptali, proč mám prosím vás krafťák, tak to je kvůli tomu, že prostě Minecraft nereaguje a nejde změnit skin. A s Bauchyčem jsme teďko nedávno točili schovku z Minecraftu s krafťákama, jo, takže prostě... Počkej, nemáš krafťák, když máš knihovnu, ne? A jo, prostě knihovna. Já si říkám, že jsem to knihovnu. Soráč! Je to samý. Chcem se prostě splet, no. Proč mám taky pocit, že to nejde na mě, ale na Bauchyče? Já jsem to dal počkej, na tebe. Jako, je to tady. Je to tam. Počkej, hele. Scroll unit of stealing. Počkej, můžu to dát? Nemůžu to dát, nemám na to dostatek. Bauchyču, co sem chodíš? Já jako nevím, jako, co mám čekat, tady nikdo není. Prosím tě, ty, když tak můžeš vyhazovat takhle nějaký věci na, a můžeš takhle, když chceš na někoho zautočit, tak prostě jenom takhle na mě hodíš. Jo? Na mě zamíříš a už na tebe jsem hodil teď momentálně nějakou jednotku. A proč na mě házíš něco, když já něco mám dělat jako? No tak si to uži. Tak jsi normální. Jak to na tebe jako házet, jako takto? Bum.
No má to vyhoď a prostě mělo by ti to napsat, že unit spawned. Jo a takhle archers jakože, nebo? Jo. Vítej, ty parchante, tady máš nějaký tool, už na to je posílám. Počkej, já to chci. Proč nemám resources, what, jak to že? Mám stováka, co? Jo, to tady kucí, tak bojujeme. Tak Simonovi jsem teďko ukradl jednotku. A já jsem ukradl těmi jednotky. Ty hajzel! Co Citron, počuji, vede si dobře, tam počuji, nějaký počuji, tam... Počuji, nás... Nendary, Citron si tam staví nějakou vesnici, já prostě... Tak já ani nevím, jak mám vybrat cíl. A prostě jenom zamíříš jakoby na nějakýho toho svého nepřítele, jakoby takhle na jeho, jeho město a vyhodíš prostě aha, nějakou tu jednotku kvéčkem prostě. Počkej, ty jsi tu? To co se děje? To je fajn, já hej, přesně tak. My to aspoň neumíme. Jo, však jo. My si tam budou stavět něco, my tady potom budeme tady proti hey, sebe no, bojovat, hej. Jako Blouchič, nějaký pakt by to chtělo. Co, to chtělo? Jaký pakty tady, co tady děláte? Jaký pakty? Tak paty klidně jako. No, tak dobrý. Žádný takový? A tak my to stejně neumíme. To nevadí. My budeme rádi, že porazíme jednoho. Já tady teda momentálně teda docela dávám Simona. No trošičku. Vůbec? Jaký vůbec? Co mi to tady kradneš, ty hajzel? Mi to tady kradne, hej. Tak. Postav to. Hej, cože, on už tady má Simon, cože? Simone, opovaž se. Vendario jsem najítoval, že? Je to tak? Ne, ještě ne. Ještě potřebujeme, pánové. Zapte Bauchiča. Jako budeš? Roger dead. Roger dead. Ale jaha, tady jsou dvě cesty, vole, to jsme taky mohl říct. No, to automaticky prostě tam chodí, já hej. Já nemám, ale jako, co tady budu dělat, jako. Bauchiču, je možný, že teďko momentálně proti tobě jdou nějaký jednotky, tady co tak koukám. To já to teda vidím, a jako, co mám s nima dělat? To tady možná nic, možná prostě nech je projít. Nech je projít, Bauchiču. Jo? Mě to nezničí jako ta věž. No to já doufám, že ti to zničí. Co? A ty peníze vůbec nejdou, pane bože, to je jak to, když čekám já na výplatu. Ale už tam jdu proti tobě. A proč mi jako něčej baráče? To je dobře. Jo, to jsou zmetci. Vyšpíny. Můžeš čarovat, stylně. You shall not pass, mom. Okej, můžu to udělat já. Stejčko, taky stejně. Simone, co ty tvoje jednotky tady, hej? Jo, můžu. Hej, ale počkej, oni kým tam došli normálně, to byly 3 hodiny. Jo, no. Počkej, dobrý, tam... už je něčím. Počkat, tak to si nenechám líbit, kámo. Cože, Bauchiču, ty taky proti tady mě dají zbrojíš, co děláš? To jen chytej, ty šmejde. Bam! Pěkně, jak zavojený, Československo proti dalšímu Češkovi. Cože? To je. Nevím, co jsem povedal, to je nezvládný. Tak, tušky, tak já tady... Vyslám na tebe válečnou jednotu. Tak Simonovi, já tady seberu jednotku, super. Neprosím, hej. Halo. Crawl for units. To asi tady jako, jo takhle to můžu, já nepoužívám tu maru celou dobu. Hej, cože? Simone, nelekej se, já jen testuju. Jak tam pojede, ne? Jako odpál ještě, nelekej se, já dodrťu mám prostě tady. Furt tak, jak se vybírá cíl. Tak iba crash test, ne? No dobré, tak ty se těž nalekaj teraz. Aj. Počkej, chci repair, tak dobrý, mám repair, dobrý. Počuvaj to, kolko tam má toho, ten Citron. Hodně, no, ale nevím, jak se posílá jednotky. On jenom staví, jako chápeš to? Chytíš to do ruky a hodíš, normálně to vyhodíš pri mě. Citron jenom staví, no, to je pe špatný. Hej, Bauchič, už jsi normální, že mi teď ničíš barák. No armáru na tebe posílám. Cože? Děkuju. Kápu. Nice. For the horde. To jako, jak si tady představuješ, co? To bylo normálně, že ti to zničím jakože, chápeš? A jako proč? Hustý. No tak ty na mě taky posíláš vojáky, tak jako co mám dělat? Nic neposílám proti tobě. No, už to teďka sem jde přes tu horu. Ne. Ale jo. Jaká hora, prosím tě, co zas děláš? No tak to je jako, to je tady baje, co to je toto? No. To je hora. Ne, mám chiliat. Co se to na mě chystí? Co tu je všetko žlté? Já mám žlté more při sebe, pozor. Ukáž. Tak já tady čaruju. Jo, tady to má to, jo, on si to dobře udělal. Chytrý no, chlapec. No, Salami na mě nikdy neutočil, víš? On na mě něco posílá, jako to si jako myslí, že ti to pomůže, jo. Já styluju. Tak jako stylnu, já koukej. Potřebuji 50 many, tak super. Díky, už se umí, kámo. Dobrý. Opravil jsem si to. Ani to se... Co? Nič, pohodička. Jak pojem, na něco přišel hajzel? To za chvíli zjistíš. Tak do hajzlu. Citron, jako... No, nic, nebudu se radši dělat. Počuvaj, Citron, ale povedám ti, jako úplně... Bobby jsem neslušný. Teraz jí v prdeli prej. Hoši, bojujte proti sobě, mě to vůbec nevadí. Ale jako, Simone, jsem spokojen. Aha, jako já to vidím, jo. Ale to, co tu na mě přišlo. Už to vidím, no.
Oši, víte, jak dlouho jsem hrál Warcraft Tower Defense, nemáte šanci. Warcraft Tower Defense, co to slyším poprvé? Ve Warcraftu prostě ty Tower Defense a takhle ne. To byl to nějaký? Jo, to bylo vlastně tam, takových map bylo. To ani nevím, hej. No tak ty nemáš jako herní základ jako. No, já si myslím, že bych to možná mohl rozjet proti Bauchičovi, takže jedem. Ale bys to mohl proti mě třeba rozjet, no. Haló, to co se mi došlo, vyndali? Tak, ukáž, co tam máš. Ježišmarja, co to je, to je dokonce Bauchičovi. Haló, po mně jdu ze všetkých stran. De fakt? Jako, co mi to sem posíláš, prosím tě? Kamarády. To je hustá hra. No tak jako. Jako 7 jednotek, co? Tak můžu to poslat, prosím, děkuju. Nemůžeš, nemáš peníze určitě. Mám cash, mám 30 babek. Nemáš, 30 babek. To mám chyču. Vypadni od cukry, koukujeme. Okamžitě ústup. Hoši, jen proti sobě bojujte, uděláte mi radost. Jen proti sobě bojujte, my proti sobě taky bojujeme, vole, ty chytrej. To nikdo neřeší. No já to teda řeším, ty vole. Jako těž mi není všetko jedno, jak mám pravdu povedať. OK, tak nice. Tak nějaký cache, prosím, už děkuju. Ne, nic nebude. Ne, nic nebude, ale bude. Tak počkat, tak já bych ti tady hodil taky něco ještě tady, hele, hop. Takhle, tak, dobrý, krása. Můžeš teda dobrý, vole. Tam všetko vy máte, kde máš ty jednotky, počkej, kde zmizely ty moje jednotky, oni jsou tady, oni bojují s tebou, aha, vevnitř, v tý hoře. To díky, já jsem tam hezky zastopoval, chápeš? Ty hajzel. Kam policia, nic nedělat, policia. Policia. Bože. OK, tak já proti Simonovi něco ještě vyšlu. Tak halo, za mě tu jde zůstat. Bože můj. Z obou stran, tak byť. Budu dostávat nějaký ty cash, nebo tady mám čekáš, bude válka koček, ty vole. Koček. Kočko. Můžu tohle to ukrást. Co chceš krát tady, co? Ty zloděj. A ty buď ticho. Já tady ukradnu Simonovi nějaké jednotky před chvilkou. Volejke peniaze mu hru. Volejke peniaze mu ukradnu, hej. Bych mohl bych, no. Jaké ty čučorietky. Lovák, já ještě mu něco bereš. Tak, já si tady hodím nějakou tu věžičku. Tak ale dělej, ty peniaze už budou hotové, jak tu další. To je napínavý. Je to dost dobrý, ale zatím teda jako jsme ve fázi, že stavíme. Že v klidu zatím. Jak se staví sen, brácho? No ne asi. Kámo, hej, čuč, už jdou k Bauchičovi, už je to tady, už to jede, už ničím. A je. Kámo, jak ty nic říkat, ty vole, ty chcítu jak nic. Jo. Jasně, ještě si tady jedny ukradnu hezky. Cože? Ty Bauchič, ty máš taky dost věží. Hej, mě to hoří, vole! No, víš to hra! Reaper, nemám manu, vole! je to tam, už to jede. Chytovýho, chytaj tady. Co? Okay. Hele, už máš v hajzlu, hele, jedna ta věž, už jde dolů. Já to tam hodit, ty vojáky! Už to jde dolů! Já ti to chtěl opravit, ale nejde to. Bauchič, už je v hajzlu! Jdem ti pomoct, Bauchič, dám ti tam dalších. Už mě pomoct. A proč mě dej tam jemu, vole! Krása. Tak, já ti tady ukradnu. Ty máte proti sobě, vy to hrajete po 50. Simone, ukradl jsem ti tady dvě jednotky, doufám, že ti to nevadí. Já citronový. Jo, my si tady navzájem. Si to tady vyměňujem. Tak kde mám tu manu, ale? Není, utekla. Kevo, no, taká vlastní zrada všade na okolo. Můžu ti sebrat prachy. Ne, to je zákaz, Bauchiču, zákaz. Zatrapný. To jsme právě, mám dojem, že jsme právě kradli takhle, když jsme byli jako se Simonem minule, protože jsme nějak, buď to byl nějaký bug, anebo já nevím, prostě jak to nefungovalo, prostě, a jsme tam vždycky kradli proti sobě, no. A jako Bauchy, sorry, já jsem to se poslal na citrona, ale evidentně to jde na zlou stranu. To jako nebo tu, ej, to je? Tak sorko. Sorko? To je sorko, brácho, byl. Promiň. Tak jo, počkej, já si udělám další farmičku. Počkej, jaký ty farmičky zničím, jak to? No konečně to jde po něm. Prameno hezky, díky. Tak. Tak. Ještě by to chtělo ještě díky. Ještě věžičku bych tady mohl dát, super. Tam prostě nikdy nedávej, ještě si... Tady já to dávám k Simonovi, protože víš co, já ho znám. Ahoj, já tě poznám, čau, těším. Dělám ty peněze, mi tady nedělá nic, dělej, sellouty budem. O, pěkně, to bylo dobrá brana. Postav to tady hezky, výborně. No.
Počúvaj, proste Citron tu je a zrazu tu není. On si proste hodil invisible. Cože? Proč si dáváš invisible? Co? My tě nevidíme pak. No to potom nevidíte, co dělá. Určitě on tady chodí mezi náma a kradne nám peníze. Prostě já se na sekundu, já se na sekundu na něho pozrem. No my jsme to právě zkoušeli, o to myslím, že jde. Ale iba jednému z nás, že jo. Počkejte to, tak to jdu zkusit. Ne. Tak dávám si invisible. Ne, hoši. Nejde to, ne, nejde. Tak, dobré, tak. Jak tyba vendory mu jde červený, hajzer. No však to je dobré, ne, nebo ne? No super, úžasně, těším se z těba. No dobře, dobře. Tohle to vyzerá celkem aj fajn. Zatím jo, to, ale zatím to jde. A Bauchyči nechytá zase rage, ne? Já. Ten už to vzdal. No, jo, ty jsi udělal dost vesnic. Já už to dělám, já už to kašlu, já se tady dělám úkoly z matiky. Peněží. Matiky. No dobré, dobré, tak počkej. Moc Citrona to sice vyzerá dobré, ale u mě to vyzerá tak, že máme peníze. No, právě, no. A já jsem teda čekal, že na Slovensku moc peněz nemáte, jako. Já se spíš to na tu magii, jako. Potřebujeme dalších na zarábání, tak stáváme. Zarábání. Požičávám z Evropské unie a potom to jde celkom. Až tak, jo. Požičám z Evropské unie. Boha. Tak hele, já mám celkem těch fajn dobře, no, hodně, to je fajn. Já mám pocit, že tady nemám nic, ty vado. Celou vesnici úplně tady mám. I think you got a problem. Tady mám, postav si tam. Je toho dost, no. Ježíš, týpek se mi to posílá, myslíš si jako, že se z něj poseru. No to já ti to tady posílám. Tvoje jednotky jsou pryč jak nic, ty vado. Jo? Citron celkom ryb. Má zlo jak majíco. No, myslím, že to nebude tak hrozný. Ono to asi prežiješ, možno. Ty tady má nějaký tady pebojec, to jedete. Simon, já to viděl. Simon, ne, co? Já jsem tady iba zkusil. Co? Zkouší, ne? Nic mi to nedalo, slubujem. Prisám. Neberte mi moje evropské fondy. A teď jenom. Mu ha ha ha. Neberte mi moje evropské fondy, prej. Tak jo. Já nemám evropské fondy. Hele, tak koho mám teda zabít? Bauchyče nebo Simona? Ty vole, já to hrál poprvý. Jako no, a já jsem už raz prehrál. Vendali. Simone, chybni. To druhýkrát. Ale no tak, Češko. Tak já mám Češko, ty Slovačko. Slovačko. Já to se hází a myslíš si, že mě zabije, no. Tak, co já bych ti teda mohl ukrát z Bauchyčů? Ne, dobrý. Tady jednotku. A tady jednotku. Tak. Tak, já jsem ti to ukrát. Tohle jsem v Minecraftu nečekal nikdy. Jsme něco ukrát. No, ukrát. Počkej, taky vemu díky. Ne! Hajzlat! Počkej, já potřebuji už manu. Tak, a ukradnu ti do zpátky. Díky. No, pohoda, jako. A jako mohli bychom se spojit proti tomu Bauchyčovi, co? Halo, to co tu došlo teraz na mě? Oh, nice. Jako nie, jo, ty se zvaná Citronová horda. To se povedlo Citronová horda. Ty se ani nevšim. For the Europe. Hele, jak to házej sem nic, vypadni. Co je nějaká vojna, ne, tady, ne? Já tě mám vojnu, tady už se fajtí, ale. No právě. No právě. O to jde, ne? U tebe se fajtí krásně. Dáváš čočku jak nic. JÁ?! No. A jak to? Já tebe taky fajtím. Jak to? Nic takovýho nebude. Já potřebuji víc cashu, dělej! Cashu, jo? Cashu bys si zdal? Ořechy? Já bych si dal cashu. Můžu to já opravit, taky. Prosím? Děkuji. Jo, že tady milion lidí tady! Krásně jdou proti tobě. Hej, co mě furt otravuješ tady? Co to je? Když jsi jsme dali tu velkou mapu, tyjo. No pane, ta velká mapa, to by byl ještě větší halus, no. Já začala hrát hudba. Taky, protože ty jsi dodět neměl. Že začala hrát hudba, však já to tu už počívám 2 hodiny. Ty jsi doteď neměl, jo? Ne. Aha. To byla šťastně, mě už je z toho zle. To jsem byl šťastný člověk asi, co? No. Ty jo, Bauchyči, mi na sebe vůbec neposíláme jednotky, to je super. No protože my jsme kámoši. To jsme vlastně, to máš pravdu. Citron to zjistil teď. Počíva Vendary, to má celkom dobré urobené. No? No vidíš, tak nech projít moje jednotky tak? Přes tvoje území k němu. Ne. Super nápad, ale pouvažujem nad tím ještě. Pouvažujem nad tím. Počkej, Simone, co to tady proti mě posíláš? Až to tam dá před pol hodinu. Já myslel, že jsme kamarádi. Ale my jsme kemošky. Tak já ti to tady jdu krát. No. Můžete mít neomezeno many? Počkej, já nevím.
Tak on mi zobral manu. Asi jako, jo. Ne, jich tam je furt. Kaž, jde to brát. Jej tam furt vidím. Já ho tam nevidím. Já jo. Díky, to si beru. Simon, ty luharisko. To nie je, že luharisko, můžete mlátit ostatní. Vidíš? Počkej, co děláš, že tady na tebe dávám jednotky, ne? No veď, čak nejde jasný, tak ne. Tak, krásně. Kolik jsem na tebe poslal? 9 plus, tak dobrý. Tak asi jsem mrtvý, chalani, těšilo má, dobrá hra. Takže přeci jen ty jednotky projdou přes to území. Ta dvouhra. Tak jo. Bauchyčiu, co se furt tady koukáš ke mně? Koukni se teďko taky tomu Citronovi, ne? Ve kámoši s Citronem, jestli ne to. Přesně. Jo, ve kámošenky zbytá, největší. Kámošenky. Tak. Tak Simon, jak se spojíme taky proti ním, ok? No jo, ty tak, no, tak dobré, já nemám nic proti. No tak se s tebou asi těžko spojí. Nechcem být zlý, ale momentálně mi to padne docela jeho, tak na to pozerám. Jo? Ale nemohl jste podat skoro, jako jsi dal na mě těch 8 oných jednotí. Trošku pozdě, ale tak pozdě, ale přece. To nevadí. Já to beru. Ty to hraš na všechny strany. Jo, to je pravda. Stane se. Ne, ale vyzerá to, že to je možno. Yeah. Koukej, Simone, už jsou u tebe. Ne, neprosím. Bo, co to, co sem přišlo? Halo? No? To je ode mě, ne? Však to je dobře, ne? A jakže od těba, čo? To je hustý. Ty si no, to vůbec nevšim. No to je úžasné. Hele, tak Citrone, tak jsem rád, že jsme tady se před videem dohodli, Citrone, že všechny zabijem. Tak teďko to můžeme krásně říct, že jsme se teda dohodli, že? Nepovedal si před chvíli, že jdeme týmovat? Hlavně jsme se dohodli, no. Tej s krafťákem, teda s knihovnou. S knihovnou. Cákem, cajk. Ach. Právě čestí proti jednomu Slovákovi, pěkně. Tak to musí být, ne? My tě obsadíme a naučíme tě česky. Co? My tě obsadíme a naučíme česky. celý život jsem žil pro tento moment, děkujem. Tak Simone, to nevím, ale jak tohle to vyrovnáš. Tak to teda zajímá i mě. No do hajzla. Ale hej, nějakou jsem to pory. Já mám taky manu. Je idiot. Tak, seberu jednotku. Hej, Simone, 9 plus, pojď se, 9 plus. Máš tam devítku. Těším se. Já co doufám. Robit? A další osmička už na tebe běží taky. To dobrý. Říkali něco o tom, že budou teammatei? No dík, my teamujem, dyť jo? No víš co, Belkyči, jenom my jsme pravý kámošky. Kámošenky. Největší. Jsme spolu zažili to, co vy jste v životě nezažili. Například? Počkej, no povídej, tak no. Tak teď jsem si představ spoustu věcí. To jsme nezažili. Asi tak, no. Já lenže ty momenty za e-game si pamätám. No to já taky, no. No. Ty byly dobré. Jako než byly problémy. Byly těžký měsíc. Velkyči, naše království bylo prosperovat. Co si píš? Asi jedině neprežiju. No! Ty jo. Asi na 100%, no. Počuvaj. Tak, další jednotka. To co, tu všetko na mě vysolí. Jako trošku mě štve, že ty peníze jdou strašně pomalu, jako. Těba něco štve, hej. To, počkej, tobě jdou pomalu? No. Musíš švestnice, no, stavět. Mně to jde celkem rychle. Mně to jde celkem rychle. No, spolu něčem seš rychlej. No to jako v čem je to dobrý, no. Počuvaj to, co zase došel z druhé strany, 9 plus dalších. Krásné. No. Tak počuvaj, na mě to jde z dvou stran a Vendar jich 18. Ach. Vendar, kde ty na to bereš, jak ty nemáš ani to... Ach. Vestice. Zás to krádně Bauchyčovi jisto. Co? Ne, já si čorkujem, on tady chodí. Hele, tak až tady seberu ti jednotku, na, a jdou. Já nemám peníze, no a proč asi, lebo vendali. Hele, Simone, já ti možná už utočím na hrad. Za chvilku. Ale asi tak na 98%. Já taky, no. Krásně. Koro, ty co tam chválíš zadu? Ty se tam chválíš zadu? Že já taky, no. Pozri. Já taky, no. No jo, já taky. Tak, kolik, jo, mám dobrých peněz, tak já to ještě pošlu proti Simonovi, tak. Pojďme krásné. Týmovat, pojďme proti ním. Takže kolik to mám, dalších 9 plus, jo? Tak, halo. Bauchyči, doufám, že si šetříš peníze a pak tam vyrazíš. Na něj? No.
smázlo jak hovno, ty vole. Jo. Ty jo. Já jenom, že vidím, že Bauchyč furt proti mě něco posílá teda, no, pohoda. No, jako, já, to je takový jakože návrada. Návrada, jasné. Daj, dobře jsem to tady Simonovi vyvraždil. No, víš proč si mi to vyvraždil, lebo z druhé strany jde na mě citron, chápeš? No, to je dobře, ne? No, to je úžasné, no, to je potom můžem... Já jsem spokojenej. Já taky. Těším se s vás. Tak dobrý. Tak hlavně, že jsme všichni spokojení. Hej, to všichni. To ty napínavý. Nádhera. Já mám svátky klidu a pokoja. Svátky klidu a pokoja. Je to no, veselé Vánoce. Jaj. A já jsem zdal si čapičku. To je pravda. Když to nepomohlo. Krásná čapička. Měl si zdát papírové boty. Ale věš, co na tom nejhorší je? Že Vendali nie, že mi iba šetku ničí, ale mě už to ani nezarába. Jako fakt? No jakože fakt. Jako YouTube. No a to je presne teraz moja situácia. Ten už dlho nezarába. No ten už ne, no. Tak to jo. Tak, já jsem si postavil další 4 vesnice. Tak pojď se pozrieť na prvé zničení, hej. Ukáž, pojď Bauchyču taky, pojď se koupnout. Všichni se pojďme podívat. Tak se hlavně, 9 plus a 9 plus, to je krásné. Tak, hezky jednotky už utočí. To nezajímá, bojuju. Já mám dobrou obranu, takže já si to můžu dovolit. Teď se podíváme na Simona, jak krásně umře. Jak tam ještě dává ty jednotky, ne, se snaží ještě to tam něco nahrá. Jak mi napadlo, že bych takhle mohl tohle udělat? Je, yeah, ber to, to jsou, je, yeah, oni z toho spadly věci. To si robíš. Tak to děláme velmi pěkně. Počkej, on to furt padá? No, to chci jaký podíl. To čo tam má ten Vendali na svojí už straně? Už ne, no, už to spadlo, ale počkej. Asi ne. Citrone. Mohl to jde proti tobě asi. No koukám, ty jednotky se rozdělily. 9 plus, ne, 5, 5ka jde proti tobě a 6ka a 8ka a 9ka plus se vrací, nebo něco tím stylem, bo já nevím. Jo, to je hustý, jak se to rozdělilo. Takže, Bauchyču, jsi ready? Jseš. Oni se tam rozmnožili. Jseš ready, Bauchyču, doufám, jo? Na tebe. Jak taky dal 9 plus, ne, tak oka. Tak jdem, no. Jdeme na to. Tak, kolik se to spavnulo? Jo. Hromada. Tak jo. To si užijem. Počkej, Simone, ty máš spectate teďko? Nebo jako mám ten spectate, ale neužívám si to tak jako hentam. Ale zase Citron ma pekne poprosil, aby som mu... Tam by bylo líp. Citron ma pekne poprosil na to, aby som mu uvoľnil prostredie, aby som mohli ísť po Vendalim. To je pravda, aby on mohli ísť po Vendalim. Takhle, jasné. Ja som vlastne dobrá duša a teraz dobrá karma ide na mojej strane, vieš? Citron, to proti mi obrací, ty parchante! Čože? Se poslal proti tobě. Už tady mám 4 jednotky a mi jedou. No to je blbost, ty nejdou na tebe. Ne. Fakt ne, ukaž mi je. Koukej, teď ty jdou pryč. No ale vidíš, ne, ke mně nedřív. No to si, to ne, to jsi vymyslel. Ale tak to nevadí, tohle to pokryju věže, pokračuj proti Vendalimu. Jak to, to no, jsi vymyslel. No já jsem právě jako nechtěl tě eliminovat, ale... Jsem se no, lehko jako, chápeš. Spletl ses, jo? No jasně. No teď oni k tobě nejdou. Teď už ne. No oni k tobě vůbec nešli. No teď už ne, no. Hele, takhle mohla vzniknout další válka. Mohla? No, nebo už vznikla. A nevznikla, už jsme kamarádi. Přesně tak, jsme kámošenky. Hele, dalších 8 jde proti tobě, tady 9 plus se jede taky nějaká bitva, no, tady je fajn. Keci máš jenom. Jo, pohoda. Tak, teď ti ukradnu jednotku, krása. Posíláš to na něj, Citrone, doufám. Jo, ale nebojte, neboj, já se s tím musím vypořádat. Tady jsou ty armády ještě od sam... Tady ještě to bojuje, no. No právě. Ty, ale mi to fakt líbí, no, je to fajn. Ale tady jsi vyplýtval jako docela dost peněz, Bauchyči, fakt. Tak pošli něco na něj, mě tady bude přesílí. To já musím opravovat, aby tady nezničili. Krásné, hej, čekajte, Citrone, co to tady jedeš proti mě? Já nic, já ti vůbec nekradu jednotky. Ne, já to tady vidím, jak mi tady spíš ničíš něco, hej. To je takzvaná chorky business. Já už jsem tam došel. Pozeraj na to. Ty, já už jsem tam došel, hustý. Už seš tady, no? Jo, oni teďka chodí jinudy totiž, přece nebudou chodit, že jo, tam, kde to už je vyhledaný. Tam nemá žádný věže. Už tam mám? No, to brzo, no. Jo, Bauchyči, ale jako ty jednotky. Lidi, nakonec jsem se rozhodnul v tomhletom místě tohoto video utnout, protože video bylo tak nějak trošičku delší. A už zítra ve 14.00 se můžete těšit na druhý pokračování téhletý minihry, která popravdě docela dost začala být napínavá, takže se máte rozhodně na co těšit. Takže nezapomeňte hodit like pro tohleto videjko a určitě se uvidíme zítra u dalšího pokračování z téhle minihry. Tak jo, čus! I run away.